čau, já jsem Petr, pro ty, kdo by mě neznali, viděl jsem, že tady tak půlka byla z Rudu a půlka byla se mnou. Takže teďkom vlastně aj místo Rudy vás z největší pravděpodobnosti budu učit Solid Works jenom já. Jen tak se zeptám pro všechny z minulý lekce, jestli chcete něco třeba vysvětlit, anebo jestli je tady s vámi všechno jasný, jestli jste pochopili ty základy. Je tady třeba někdo, kdo to nepochopil, nebo má nějaký dotaz? Nikdo? Super. Takže dneska bychom teda projeli asi další část těch prvků. Nevím teda, co s váma projel Ruda minulou hodinu. Že by to někdo tak rychle říct, co se tak projeli všecko. No. Víceméně pohotování, aby se to dalo použít a potom přidání rotací. Jo, jo. A vysunutí, odebrání. Dobře, tak já to taky ještě potom nějak rychle zhrnu, abychom byli na tom nějak stejně, protože my jsme se ještě k rotaci nedostali. Takže to asi ukážu teď. A pokud to nějak pěkně zvládneme, tak si musíte na dnešek vzát pro vás šuplery, jestli s tím už někdo pracoval. Jo, vlastně nějak moc semry. Takže bychom si pak teoreticky zkusili něco navrhnout a rozměřit a přímo vymodelovat. Tak, dobře, takže když si teda vytvoříme nějaký prvek, tak minule jsem vám teda, nebo své skupině říkal, že tady máte teda nějakou skicu. Nějaký dotaz? Nebo? Ne? No, dobře. Že tady máte teda nějakou skicu, kterou musíte vždycky vytvořit k tomu, abyste mohli vlastně vytvářet nějaký 3D prvek a následně ho můžete převést do nějaké 3D podoby pomocí prvku. Když ukážu takovou ukázku, pracovali jsme například s obdélníkem, to znamená vyberu, že chci obdélník, SolidWorks se mě zeptá, na jaké rovině chci pracovat, tak mu řeknu, že třeba na přední, ono je to vesměs jedno, můžete si vybrat, která se vám líbí. A poté teda si můžu vybrat, který typ toho obdélníku chci. Jestli chci mu zadávat střed a konec, nebo jestli mu chci zadávat rohové body, zase si vyberu to, co chci. Já si ho teda vytvořím a další část, která následuje tomu vytvoření, tak je ještě tady ikona inteligentní kota, kterou vy musíte zadat nějaké rozměry tomu vašemu, ty vaší skice. Takže já mu třeba řeknu, že tato strana bude třeba 160 mm, a tato strana bude třeba 90 mm. Tak, jakmile vám tato skica celá zčerná, tak to znamená, že jste ji maximálně nadefinovali, to znamená, není tady možnost, aby se vám nějaký prvek, teda nějaký rozměr měnil v podstatě náhodně. Například, kdybych oddělal tuto kotu, těch 90 mm, tak vidíte, že ta skica je ještě modrá na některých místech, když za ní budu tahat, tak vidíte, že si ji můžu pořád nějak deformovat a aby k tomu nedošlo, tak jim musíte říct, že tady to bude 90 mm a ona vám zčerná, tím pádem je maximálně definovaná. Jakmile tohle máte, tak můžete přejít teda k prvkům. Minule moje skupina teda pracovala s přidáním vysunutí, to znamená, jakmile na to kliknete, tak si můžete vybrat tady z nabídky, co se vám nejvíc bude líbit, tak například já vím, že to chci vysunout o 50 mm, tak použiju naslepo. Zadám tady jednoduše rozměr 50 mm. Kdyby se mi náhodou nelíbilo to vysouvat na jednu stranu, tak samozřejmě to možná také symetricky od tady té vaší skici. Nebo můžete třeba k nějakému vrcholu, kdyby tady už nějaký vrchol, teda, kdyby už to něco bylo vymodelováno, tak by to taky nebylo úplně špatný. Ale vesměs vám bude stačit tady, to bylo slepo. Můžete si tady taky samozřejmě poté nastavit, jestli to chcete třeba odsadit, například tady o 30 mm, kdy se mi tady vytvoří taková jakože propast. Taky pro nějaké speciální případy se to hodí. My to potřebujeme, ale nebudeme. A samozřejmě můžete tady taky měnit směr, na jednu nebo na druhou stranu. Tak. Ano.
něco bylo nějaký univerzální, ale... Dobře, tak k tomu asi nejsou žádné dotazy, určitě. Paráda. Dalším takovým docela užitečným prvkem, který můžete používat, tak je odebrat vysunutí. To je tady ta ikona, kousek od přidání vysunutí. Když na něj kliknete, tak se vás SolidWorks zeptá, jakoby, kde chcete modelovat. Takže buď si tady můžete vybrat přímo, když kliknete na tady ten trojúhelník, si můžete vybrat přímo rovinu, na který chcete vlastně malovat. Ale já vím, že já chci například tady na této ploše, chci začít udělat nějakou díru třeba. Tak kliknu jednoduše tady na tuto plochu. A vidíte, že i ten počátek, který tady je, tak se mi na tu plochu přesunul. Vyberu si teda zase nějakou skicu, například kružnici. Vyberu, že chci tady tu první. A například uprostřed si tady vymodeluju nějakou kružnici, která bude mít rozměr 60 mm. Tak a poté opět stejně jak u přidat vysunutí, tak stačí pouze kliknu na odebrat vysunutím. A ta práce s tím je úplně stejná, jako kdybyste potřebovali přidat vysunutím. S tím, že tady si můžeme krásně ukázat, co znamená například k vrcholu, tak můžete si tady vybrat, že to chcete například tady to po plochu, tak si můžete vybrat poklepáním na danou plochu, ať se vám to po ní vysune, nebo mu můžete říct zase naslepo, to znamená, že mu můžete zadávat i nějaké rozměry, nebo ty můžete pomocí té šipky si ten rozměr ladit sami od boka. Máte tam samozřejmě také skrz vše, no, kdybyste nechtěli přemýšlet, jak to bude tlustý, tak dáte skrz vše. Momentálně v tomto případě je to jenom tady ten náš první prvek, takže to nemá kam dál cestovat. No. Když jsme s tím spokojení, tak tady můžeme dát fajfku a máme tady vymodelovanou díru. Takže v podstatě bych řekl, že odebrat vysunutím je úplně ekvivalentní, jak přidat vysunutím, až na to, že to jde prostě na opačnou stranu ovládání, ale úplně stejný. Můžete tady také samozřejmě používat, například pokud už by tohle bylo to, co by se vám líbilo, tak si to můžete také použít tuhle ikonu, která se jmenuje zaoblit. Pokud kliknete na tu šipku, která se pod ní nachází, tak máte tady na výběr buď zaoblit, anebo zkosit. Takže já si třeba vyberu zaoblit a teď on se mě ptá položky k zaoblení. Je dobrý mít zaškrtlou tady tu první ikonu, typ zaoblení, protože ty další už po vás jsou jiné parametry, například, že tady vyberete tři strany, například bych mohl vybrat tuhle, tuhle a tuhle, a on by mě to krásně zaoblil a udělal mi z toho část kružnice, ale vy budete asi nejspíš používat pořád tady tu první, to první zaoblení. Tak, k tomu, abyste mohli vlastně to zaoblit, tak musíte vybrat, co chcete zaoblit. Takže buď kliknete tady na tu hranu přímo, kde on vám, pokud máte zaškrklý tady plný náhled, tady v té, tady ten, tak vám to ukáže, samozřejmě nemusíte to chtít vidět, můžete si tady taky vybrat něco jiného, samozřejmě to neprakticky. A pak už vám stačí jenom zadat nějaký poloměr, tak já tady zadám například 20, to je ještě v pořádku, ale pokud bych mu zadal třeba i 40 funguje, ale třeba 50, mám překvapivě taky. Jo. Občas se vám totiž stane, že vy tam zadáte moc velký, teď jsem to teda trošku přehnal, ale může se vám stát, že... To už mi vlastně nepustí. Může se vám občas stát, že zadáte moc velký poloměr, i když se vám to bude jevit jako malej a on vám to ani nevykreslí. A prostě, ale nezakřičí vám chybu, dokud to nepotvrdíte. To znamená, pokud se vám nevykresluje a máte plný náhled a vybranou hranu, tak je potřeba snížit ten poloměr toho zaoblení, aby se vám to vykreslilo a tím pádem, když se vám to vykreslí, tak víte, že to bude fungovat. Můžete si teda vybrat tady všechny ty hrany, které se vám líbí a dáte jednoduše tady potvrdit a on vám to zaoblí. Pokud by se vám nechtělo klikat i takhle na ty jednotlivé hrany, ale víte, že chcete úplně všechno zaoblit, tak stačí kliknout na to zaoblení a místo výběru jednotlivých tady těch hran stačí kliknout tady doprostřed, nebo na tu desku, na tu plochu a on si najde veškeré hrany a ty se snaží zaoblit. Takže zase, když potvrdím, tak
focení funguje v podstatě podobně. Když já si tady místo zablení beru skopení, tak tady máte samozřejmě spoustu možností, opět jako u kružnic, u obdélníku, u všeho máte spoustu možností, jak vy chcete vytvářet to skosení. Já si třeba řeknu, že chci tuhle hranu skosit, tak si zaškrknu, řeknu ji, že chci třeba pod úhlem 60 stupňů a chci to třeba 20 mm. A on mi to vytvoří, takže opět mám ty nějaké skosení. Samozřejmě potom je na zváženou, jak to budete modelovat, jestli není rovnou lepší třeba tyto skosení vymodelovat v té 2D podobě a pak to vytáhnout, nebo jestli je to výhodnější tuhle stranu skosit, to už je na vás. Tak. Co dál? Jo, tak někteří z vás už teda říkali, že už tady používali teda přidat rotací. Takže pokud já si vyberu nějaký nový prvek, a klikneme na přidat rotaci, tak si můžeme opět se nás zeptá na nějaké rovině, tak my si řekneme, že chceme přední rovinu a budu chtít například vymodelovat nějakou legovou pneumatiku například. Takže si vezmu tady jednoduše nějakou přímku a vymodeluju si nějakou úplně jednoduchou pneumatiku, která vás napadne. V tomto případě mě napadá ještě jedna věc, že pokud chcete, aby opravdu levá i pravá strana vašeho modelu byly úplně symetrické, tak můžete použít zrcadlení. A k tomu vám postačí, když si například tady si vytvořím nějakou osu, to zrcadlení, a vytvořím si jenom půlku toho, co vlastně potřebuji, když vím, že ta druhá strana bude úplně stejná. Takže si vytvořím polovinu. Samozřejmě dobré je rovnou okolotovat, takže mu tady řeknu, že 30, tady mu řeknu, že to bude třeba 13 a jenom to prostě okolotujete. Je dobré to okolotovat poté vůči počátku, když se ho přímo nechytáte, protože minulé to bylo takových hodně případů, že mojí chybou jsme to okolotovali vlastně ty hrany, ale nezakolotovali jsme to vůči tomu počátku a bylo to pak potřeba dodělávat. Takže vůči počátku to vždycky okolotujte. Já teď zatím naklikám nějaké ty. Když budete chtít vlastně okolotovat něco, co tady vlastně ještě nemáte, například budete chtít okolotovat tady tu horní přímku, nebo tady momentálně úsečku, která víte, že bude i na druhé straně, tak to nemusíte okolotovat tady takhle, tady tu půlku, samozřejmě můžete, je to úplně jedno, ale můžete také, když podržíte Ctrl, kliknete na jeden bod, nebo na tu hranu tady, pořád kontrol držíte a kliknete na přímku, teda na tu osu, tak on vám tady dá možnost, vlastně si chcete jenom tohle okolotovat, anebo si to chcete úplně to celé, kdyby to bylo symetrické. Záleží na vás, co chcete používat, já většinou používám tady tuhle. A to stejné můžeme udělat i tady. Stačí pouze podržet kontrol, kliknout na obě strany a jo, toto už je. Nevím, jestli vám to třeba Ruda říkal, ale to klidně tady připomenu. Nesnažte se zadávat nějaký rozměr, který už tam je dvakrát. On vám bude křičet, že už to máte předefinované, to znamená, pokud vy víte, že například tady tuhle horní hranu, jim máte řečený, že to bude třeba 5, a pak nějakou hranu, která je tady pod tým a máte ji třeba úplně stejnou, řeknete, že je to také 5 a on už to může dopočítat. Tak vám to celé vybarví žlutě, například tak mi tady před chvílí, že jsem mu teď dal třeba tady kótu, mě to celý žlutě vybarví a ptá se mě, jestli to chci jako kótu řízenou nebo řídící. V tomto okamžiku je nejlepší dát storno a podívat se, jestli jste opravdu neudělali nějakou duplicitní kótu. Je to dobrý, jste pohlídat. Tak a teď komu teda k samotnému přidání rotace. Mám tady teda tuto půlku, kterou si potřebuji teda vymodelovat ještě na druhou stranu, takže dám zrcadlit entity a vyberu si, co chci zrcadlit. Tak já si tady vyberu, že chci zrcadlit tady tuhle skicu, to jsem vybral pomocí tady toho trojúhelníku nahoře. A
zrcadli dvoučítej té přímce a také mu řeknu, že chci vlastně zrcadlit tady ty jednotlivé hrany a když mu to potvrdím, tak to mám symetrické s tou levou i pravou stranou. Co říkáš? Jo, však to jsem to chtěl říct, že to takže teď jsme udělali teda tady to, udělali jsme zrcadlení entit. Zeptám se, kdo z vás třeba teď momentálně neví nebo má nějaký dotaz. Ať je tady někdo, kdo třeba nestíhá, protože tady vidím, že třeba, jo. Thank you.
přidat rotaci. Jo, ale jsem to zapomněl přidat osu. Je o jedno zpátky, ještě jsem teď zapomněl vybrat osu rotace, protože vy musíte brát to, že vám to bude rotovat tady takhle dokola. Protože chceme tu pneumatiku, to znamená, že já si musím vytvořit nějakou vodorovnou osu a podle ní to budu rotovat. Tak. Dobře, takže teď teda dáme ty prvky, přidat rotaci. Vybereme si jako osu rotace tady naši zvolenou osu. A ona se vám hnedka vytvoří tady to, tady ta rotace. Jo, je to všechno, jenom když to jenom potvrdíte, tak vlastně se vám to vytvoří. Pokud budete chtít někdy sledovat do budoucna prostě nějaký prvek, co máte uvnitř, ale nemůžete ho nějak pěkně vidět, tak tady v téhle nabídce, tady kde máte to oko, lupu a tyhle věci, tak je tady ta čtvrtá, která se jmenuje řez. A můžete si tady dole vybrat a tady v této části, z jaký roviny to chcete odříznout. A když si dáte OK, tak tady vidíte prostě, jak to vypadá uvnitř toho vašeho dílu. Můžete si takhle poladit, líp si tam udělat nějaký vazby. A až to nebudete potřebovat, tak dáte zase ten řez a on vám to spojí. Jo, zatím všechno jasný? Thank you.
si teda, když už máme tady udělanou jakože tu pneumatiku, tak ji můžeme teda rovnou zkusit zaoblit. Tak můžeme tady dát zaoblení, jak jsem ukazoval. Ideálně kliknout tady na tu celou plochu. Říct, že chceme tak 5 mm. Máme to hotový. Můžeme všechno takhle pěkně zaoblit a v podstatě máme pneumatiku. Další taková věc, která není zase která moc asi důležitá, ale kdyby vás to zajímalo, tak tady v té pravé části máte ikonu, která vypadá trochu jako Google Chrome. A tam si můžete najít přímo, si můžete proklikat jednotlivýma vzhledama a jednoduše si to přetáhnout. Máte tam přímo i ukázaný, na co všechno to je, jestli to chcete na tělo, na celý díl, nebo na rotovaný prvky, nebo na plochu. Vyberete si, co se vám líbí a máte pneumatiku vytvořenou. Tak. Dobře, další částí, kterou bych vám ukázal, tak bude co? Tak bude asi lineární pole. To je takový docela důležitý. Když si vytvořím tady jenom tak v rychlosti nějakou desku, která bude, dám prostě nějaký rychlý rozměr, abych vám to mohl ukázat. Je tady prostě nějaký obyčejný obdélník, nic, nebo teďkom už kvádr. Tak já mu tady třeba řeknu, že tady v tomhle místě chci mít prostě díru. Tak si tady vymodeluju. Řeknu mu samozřejmě pomocí inteligentní kloty, že bude vzdálená 20 mm, stejně tak tady nahoru. A její průměr bude třeba, nevím, 20. Tak, tím pádem mám tady jednu přesně nadefinovanou kružnici, kde bude. Teď mi řeknu, ať se odebere. A mám tady teda jednu díru. A já si teďkom říkám, že potřebuju díru, která bude prostě dobrá na šrouby a vím, že ty budu mít chtít prostě spoustu. Tak ji můžu použít tady v horní části, je takzvaný lineární pole, které když pomocí trojúhelníku rozbalíte, tak vidíte, že tady je lineární, kruhové, je tady zrcadlení, je to tady spoustu. My jelikož tady nic kruhového, nebo nic jako do kruhu nemáme, co, jako podle čeho dělat to pole, tak použijeme lineární. Vybereme si ten daný prvek, tu danou díru a řekneme, že třeba s touhle hranou, že chceme, tady, že chceme s touto hranou, kterou jsme zadali tady směrem 1, tak chceme vytvořit lineární pole tady tohohle prvku, což jsem jenom vybral tady to odebrání vysunutí. A teďkom už řeknu jenom, že chci třeba, aby byly ty středy od sebe 20 mm nebo 30. A můžu si vybrat taky počet, jaký, tak já chci třeba, aby tady bylo 5 nebo 6, kolik má? 6. 6 děr. A jenom potvrdím. A mám to vlastně vytvořený. Mám úplně stejné díry ve stejné vzdálenosti, já chybu dělat vlastně nemůžu. Můžete to dělat taky do druhého směru, takže já mu tady vyberu, tady máte směr 2. A když si vyberete tu danou hranu, tak mu tady zase řeknete, že chcete třeba 4 tímto směrem, nebo zase 6, to je jedno, ve vzdálenosti 30 od sebe, a to už je moc, 20, 35, takže já jsem mu v podstatě zadal dva směry, řekl jsem mu, že v tomto směru mi jich udělej 6 po 30 mm, a tady jsem mu řekl v tomto dolním směru, směr 2, tak mi jich udělej 4 a udělej mi po 25 mm. Když to potvrdím, tak mám takhle krásně děrovanou desku. Nějaký dotazy? Někdo? Někdo? Jo.
dobře, tak pokud k tomu nejsou žádné otázky, když to teda jenom rychle zrekapituluju. Vytvořili jsme si teda nejdřív obyčejný kvádr, do kterého jsme udělali jednoduše díru. Nic víc, prostě jenom jsme vytvořili skicu a odebrali jsme vysunutí. Poté jsme mu řekli, že chceme jako prvek, chceme použít tady v našem adresáři odebrat vysunutím, tak. A pak jsme mu řekli, že jako první směr chceme tady tuhle hranu a jako druhý směr chceme tuhle hranu. Teďkom stačilo akorát zadat, kolikrát a v jaký vzdálenosti to tam má být a výsledek je takovejhle. Tak, něco podobného je také kruhové, takže teďkom kdyby kruhové pole, takže když si dáte přidat vysunutím a vytvoříte si obyčejný válec, počkám na vás. Stejně jako předtím jsme vytvářeli ten kvádr, tak když si vytvoříte teď válec a já na něj nebudu tentokrát odebírat, ale přidám na něho třeba, aby byla změna, a přidám na něho třeba někam sem, momentálně asi nebudu řešit koltování, tak mu tady vytvořím nějakou takovouhle, nějaký takovouhle komín. Když tak počkám, ať stíháte. Chová se to úplně stejně, jak to lineární pole, to znovu podobně. Tady v té záložce lineární pole si vyberu kruhové pole. Teď mu řeknu, že za směr rotace chci tady hranu tady toho celého válce a jako prvek, zase když rozbalíte adresář, tak chcete tady to přidat vysunutím. Jediná změna, která tady ovšem je, takže vy tady nedáváte vzdálenost, ale dáváte tady úhel. Takže můžete si tady dát třeba úhel 120 stupňů, nebo že to celý má být v 90 stupních. Samozřejmě tady budu vybírat třeba těch 360. A chci tady 8 prvků, což je splněný. Ještě jednou, jako směr jsem si vybral tady hranu mého válce a jako prvek přidat vysunutí. Jo, nic víc, nic méně. Takže když to potvrdíte, tak tady máte takovej něco na zkumavky asi. Samozřejmě opět tady funguje zaoblení a zkosení, takže když si tady budete chtít třeba zaoblit některou tady z těch komínů, tak to úplně funguje. Jaký dotazy? Ano.
ukázal, jak vypadá přidat rotací, ale je tady taky přesný opak, a to je odebrat rotací, kterou můžete najít tady. A pomocí ní vám třeba ukážu, jak se dá pěkně vymodelovat třeba matka. To znamená, když to teď třeba zruším a vytvořím si nový projekt. Tak, vytvoříme si nový projekt. Řeknu mu, že chci přidat vysunutím na přední rovinu, zase můžete si zvolit jakoukoliv jinou chcete. A tentokrát nebudeme používat přímky, obdélníky, kruhy a takhle, ale budeme používat mnohouhelníky, kde my si ho vytvoříme tady někde v těchto místech. Tak. A řekneme mu, že to chceme, že chceme jako kdyby 6 tady těch hran, chceme 6úhelník, řekneme tady tím parametrem. Tak. Dobře. Samozřejmě ho taky musíme uploadovat, takže mu řeknu, že to je 80 a co to potřebuje. Ale by mohl taky potřebovat. Dál mu řeknu, že to je takový něco třeba, jo, to už mám, to už taky, to už taky, to už mám, taky, to už taky. To, co jsem se třeba ještě dozvěděl, co vám třeba Ruda neříkal, pokud vy nevíte, kterou kódu máte používat, tak jednoduše stačí, když chytnete nějakou vaši hranu a začnete s tím hýbat. Poté vždycky podle toho, co se vám hýbe, tak poznáte, jako kdyby, co jste nezakotovali. Takže teď vidíte, že se mě mění jako kdyby strana. To znamená, jednoduše řeknu, že chci 80 a teď už se mě nic nehýbe, takže už to v pohodě. Dobře, takže teď máme teda tady ten šestiúhelník, kdy my ho teda vytáhneme, takže mu dáme přidat vysunutím. Třeba u 50, jo, to by mohlo být. Ano. Jo, a v podstatě máme matku hotovou, ale tady nám chybí ještě, aby dokola bylo takové to zaoblení. To uděláme jednoduše tak, že si vezmeme. V mém případě je to vrchní rovina, je to vlastně ta, která vám to tady takhle pěkně půlí. Přesně to vy potřebujete. A na ní, když se takhle roztáhnete, tak si na ní můžete prostě namalovat nějaký tvary. Tak já si namaluju, že chci tady takový trojúhelník. Jo? Jedno jediné, co jsme teda udělali, že jsme chtěli načrtnout skicu na tady tu rovinu. Nic víc jsme zatím neudělali. Pokud jste si nevybrali přední jako já, tak je možné, že to ta vaše zrovna bude přední. Prostě si vyberte tu rovinu, která vám takhle prochází, třeba si takhle půlkou. Tak. V ní jsme si takhle namalovali trojúhelník, který si okolotujeme třeba na 9 mm, 10 mm, to bylo dobře, kde tohle máte všichni? Thank you.
třeba mu teda říct podle čeho rotovat, takže když vykliknete ještě na znovu, když zrušíte škicu, tak načrtneme rovnou. Na horní stranu tady toho našeho, na té naší matky, nebo to bude něco mezi matkou a šroubem, protože to nemá ani díru a ani hřídel takovou tutu. A vytvoříte tady, čau čau, nějakou kružnici. Tak, aby to ale byla kružnice a osa, tak na ní můžete kliknout pravým tlačítkem a použít tady tohle konstrukční geometrie. Když to dáte, tak ona se vám převede na osu a nemusíte nic zvedat. Tak, teď máme nachystané všechny podklady k tomu. Jestli to teda máte všichni? No, ještě ne? Můžete tady kliknout na ty prvky, kde máte hnedka, pokud jste ještě neukončili skicu, tak dokonce vidíte, co všechno můžete udělat. A v našem případě my chceme odebrat rotaci. Tak na to klikneme. A jako první věc, na kterou se nás ptá, co je osa rotace? No tak to je ta naše kružnice, kterou my jsme si navrhli. Pardon, moje chyba. Rotace, ne, osa tady tohle. Tohle byla trochu moje chyba, to se omlouvám. Je potřeba udělat osu, tu, co jsme dělali předtím. To znamená, když si představíte, že my potřebujeme tento trojúhelník rotovat tady takhle, jak jsme měli tu kružnici předtím vytvořenou, tak si to můžete představit jako kružítko, kde tady v tom počátku máte tu jehlu. A tady na konci máte tu malovací tušku, to znamená, my to chceme tady takhle hezky kolem toho celého, jako kdyby vytvořit tu rotaci, ale my potřebujeme někam, jako kdyby tu naši jehlu zapíchnout, to znamená, že my tady musíme vytvořit osu. Tu osu vytvoříme teda tak, vy můžete si brát úplně jakoukoliv rovinu, kromě momentálně přední, protože ta nám ukazuje úplně něco jiného. Takže si vezmeme třeba vrchní, je to úplně jedno. Tak, řekneme jí teda, že na ní chceme něco namalovat. A řekneme jí, že chceme teda tady osu, kterou vyvedeme tady takhle zpočátku nahoru. Máte to všichni? Klidně vám nechám čas, nebo si chcete pomoct, proto se ptám. Jediné, co jsme teda udělali, je, že jsme mu řekli, že chceme načrtnout skicu na této rovině a jenom jsme si tady namalovali osu, nic víc. Teďkom už máme teda nachystané všechny podklady, teďka už opravdu. To znamená, dáme prvky
udělat rotaci, kde my mu řekneme, že chceme vlastně tady tento prvek. To znamená, klikli jsme, že jako osu rotace, to já ještě zruším, chceme tu naši osu, co jsme vytvořili, jo, to je tady tahle, a chceme to samozřejmě 360 stupňů, můžeme mu říct třeba 90, ale momentálně to nepotřebujeme, chceme 360, aby to bylo po celý kružnici. A to je vše, co my potřebujeme, nic víc od něho nečekáme, je to přesně ono. A když to potvrdíme, tak máme pěknou matku vytvořenou. Pak se to udělá i na té druhé straně. Já si mezi tím něco zkusím, takže tím si to dodělejte. Teď se nedívejte, co dělám, teď já si tady něco vyzkouším, jestli to něco funguje. Je to třeba ta ukázka zrovna, jak jsme se bavili, jenom spolu ohledně toho zrcadlení, tak tady to funguje. U toho zaoblení se mu něco nelíbí, ale třeba když jsem stejný udělal tady s tímhle, že jsem mu řekl, že chci tuto rovinu, podle které to zrcadlí, a že chci jako prvek tady to odebrání rotace, tak s tím problémem.
si ještě vytvořit vlastní rovinu. A to je, když teda, aby se vám to povedla, tak to převedení, to zrcadlení, tak stačí, když se budete dívat, asi teďko jenom stačí, když se dá referenční geometrie, v ní se vybere rovina. A on mi teď tady dá na výběr, ať mu zadám 3 body, aby ta rovina byla definovaná. No a já mu řeknu, ale že já vím, že ta rovina bude vodorovná, ne, rovnoběžná, tady s tou rovinou. Tím pádem už jsem mu jako kdyby jednu věc řekl, nebo vlastně řekl jsem mu všechno, řekl jsem mu, že to je vodorovný, teda rovnoběžný, pardon. A teď každý musíte vědět, jak jste tohle, okolik jste tohle vysunuli. Já to mám třeba o 50, takže potřebuji polovinu. To znamená, když od této roviny, té původní, co už tam je, od té přední, vytvořím ve vzdálenosti 25 mm další rovinu, která je rovnoběžná, tak se mě vytvoří přesně ve středu. K tomu, abyste ale zjistili, o kolik jste to vysouvali, tak tady existuje taková superová věc, která se jmenuje, tady v analýze je to změřit. A tam, když vyberete od sebe vzdálené dvě věci, například tato plocha a tato plocha, tak vám tady vyhodí jako kdyby číslo, kolik to máte vysunutý. Já tady mám napsané teda číslo 50. Jo? Takže pokud byste potřebovali něco změřit, tak opravdu analýze změřit. Je to docela užitečná věcička. A když budete třeba konstruovat robota, tak se vám fakt hodí. To znamená dobře, já vím, že je to vysunutý o 50, to znamená dám referenční geometrie, rovina a teďkom vůči tady té přední, která je dole, si to o těch 25 teda posunu, což sedí. A jenom to potvrdím. Tím pádem mám tady takhle pěkně rovinu uprostřed. Toto chápete všichni? Nebo vám to ukázat ještě jednou? V podstatě jediný analýza a změřit, takže teď můžete vidět, že tam o 25. Tohle a tohle je taky 25, takže jsme přesně v půlce, protože když to přeměříme celý, tak je to 50. Takže to tam slouží změřit, stačí, abyste potřebujete zadat dvě věci, jak jsou docela vzdálený, a když tam bude víc možností, jako třeba výška, hloubka, takovéhle věci, tak to vám tam všechno ukáže. Například, kdybych mu řekl, že chci tenhle bod, a chci tuto kružnici, tak on mi tady ukáže víc variant jako kdyby těch vzdáleností, kterou třeba jsem měl na mysli, jak výšku, všecko. Tím, že jsem zjistil, jak to mám celý vysunutý, tak to potřebuje do poloviny. To znamená rovina, vytvořit rovinu, vybereme, že to chceme podle přední a o 25 to posunout. Samozřejmě jde to taky přehodit, jako kdyby ta kóta, jenom tady tím zaklikávatkem je převrátit obsazení. Toto je to, co mám teď, tohle by bylo zrcadlově vůči té přední ose, teda rovině. Teď už teda máme rovinu k zrcadlení, to znamená tady hnedka vedle toho, té referenční geometrie můžeme vidět to zrcadlení, tady, které když na něho klikneme, tak my vlastně jako plochu nebo rovinu k zrcadlení vybereme tu naši a jako prvky k zrcadlení vybereme tady to odebrání rotací. Tím pádem, protože on to vždycky dělá, jakoby tam je přímo řečeno zrcadlení, to znamená, on vždycky vezme vzdálenost toho prvku od té roviny, nebo od čeho to máte, a stejně to dá v té vzdálenosti na druhou stranu. To znamená, když to teď potvrdím, tak mám krásně obě dvě strany. A teď už vám tady stačí teoreticky udělat si zbytek toho šroubu, nebo uděláte díru a máte matičku, to už na vás. Máte k tomu nějaké dotazy? A?
nebudete mít žádný dotazy, když tak, kdybyste měli, tak si ty dotazy nachystejte a můžeme je tady projet, klidně, když vám nebude něco jasného, co jsme tady dělali, nebo cokoliv jiného, tak to klidně můžeme projet. A pokud už tady, takže není nic tak moc světoborného, co ukázat, nebo důležitého, tak bychom se mohli podívat.